Tak, Sandro. Kamer, dělej! Dobře. Někdo to někdo? Co se tamhle stalo? On spadl na kole? Zase. Jak tam k němu tačka k němu běželi tam teď. Srazil asi někdo, nesrazil. Jak to spíš koukal a spadnul. Koukal a zahučil někam nebo já Jak nevím. to fotbalky. Jsem za ním vystartoval dobrý. Kdyby ta mašina šla rychle.